Jsme jednou z mateřských škol, jejichž zřizovatelem je město Fulnek. Naše školka ve Stachovicích je takzvaně rodinného typu, což znamená, že spolupracujeme s rodiči dětí, kteří se také aktivně podílejí na vzdělávání u nás ve školce. Navíc se snažíme, aby děti netrávily celé dny ve třídách, ale aby byly co nejvíce času venku. Původní vybavení školní zahrady, pocházející z 80. let, nebylo již v dobrém technickém stavu. A navíc neodpovídalo dnešním požadavkům na bezpečnost. Velkým problémem staré zahrady byla hlavně její nekoncepčnost. Chtěli jsme jít cestou Jana Amose Komenského, škola hrou, vytvořit místo nejen pro hry, ale i pro odpočinek, vzdělávání a poznávání přírody. Díky pomoci dotačního programu rozvoje venkova se podařilo vybudovat místo, kde mohou děti pěstovat bylinky, zeleninu, pečovat o přírodu a rozvíjet hrubou motoriku. Díky zahradě se školka stala pro budoucí rodiče atraktivnější. Navíc mají rodiče jistotu, že jsou jejich děti vzdělávány v těch nejlepších podmínkách. Konec konců, každý dobrý pedagog ví, že dobře nastavené prostředí je 75% úspěchu. Program rozvoje venkova 2014 až 2020. Investice do naší budoucnosti.